50 chudák, je bohalý to. Jo. Je to ten, jak je, jo. Do 85,5 kg. Už jsem říkal, že budeme boxovat 5 kol, takže dlouhý zápas. Pokud tedy budeme boxovat 5 kol, protože v téhle váze už to může mít velmi rychlý konec. Podívejme se do červeného rohu, ve kterém stojí Jan Fara. Birgim Mladá Boleslav, to už jsem říkal, na svém kontě má 17 zápasů, ho 7x zvítězil, 7x prohrál, zbytek jsou remízy. Pracuje jako operátor v Lihovaru a jeho trenérem je Petr Hanzlík. Takže to je Jan Fara, Červený roh. Thank you.
Představme si bojovníka v modrém rohu, Marcel Jäger z Bratislavy. Je mu 27 let. Pracuje u policie Slovenské republiky. Mezi jeho zájmy patří především Thai box. Jeho trenérem je Roman Dubovský a jeho vzorem Andy Sauer. Má na svém kontě 23 zápasů, z toho 12 vítězství. To je tedy Marcel Jäger v modrém rohu. Říkal 85 kg, to už je pořádná váha, to už jsou pořádné pecky, ale zároveň 85 kg je tak teď.